Daniel Rabas nakonec končí na turnaji Futures v Ústí nad Orlicí, prohrál 0-6, 3-6, tak co k tomu zápasu říct? Tak do stavu 6-0, 1-0 pro soupeře, to bylo celkem na jednu bránu. Já jsem špatně chyboval, jsem strašně moc soupeřně tačil. Za stavu 0-6, 0-1, přes svým servisu jsem měl nějaký šance, nepomínil jsem 0-2, 0-3. Do stavu 0-3 jsem se dostal do hry, začalo se to celkem přelejvat a nakonec jsem stáhnul na 2-3, kdy se měnili míče a já na servisu měl několik šancí, nedal jsem tam nahranou smeč, udělal jsem tam zbytečné chyby, prohrál jsem na 2-4. Za stavu 2-4 jsem tam měl také dva breakbally, které jsem neproměnil. Soupeř si podržel servis a vedl 5-2. Za stavu 5-2 jsem celkem jednoznačně si vyhrál servis, snížil jsem na 3-5 a za stavu 3-5 taky ten game byl relativně vyrovnaný, ale soupeř si to pohlídal, zatlačil mě a šel si to skopnout na síť a ukončil zápas. Ty dva breakbally za stavu 2-4 v druhém se to budou asi hodně mezet, že? No, ty budou. Jeden breakball, to byla velká šance. Super dal servis ven z kurtu a backhand, nedokázal jsem ho prohodit a sklidil tu vole. Ono, já si náročně se ptát, čím to bylo, ale přeci jen v tom prvním setu jste prohrál 0-6, v tom druhém jste byl minimálně vyrovnaným protivníkem. Tak co se stalo, jak jste změnil hru? Tak první set to bylo, dalo by se říct, totální fiasko. Připravil jsem se úplně pod dekou. Nevěděl jsem vůbec, co mám dělat. Šel jsem si na záchod po prvním setu a teď trošku jsem se dostal do tempa a nakonec to taky šlo. Pozdě jsem zapomněl. Jak moc ta prohra mrzí, vy stále asi teď spadáte do kategorie dorostenců, takže budete objíždět i dál ty dorostenecké turnaje, ale stejně, každá zkušenost je dobrá, obzvlášť další postup v turnaji. Tak zkušenost je dobrá, zahrál jsem si hlavní soutěž s nasazeným hráčem, slušným hráčem, ale stejně ještě když jsem dorostenec, tak tady rok objedu pár turnajů dorosteneckých, které po Pardubickou juniorku a nějaký ještě turnaj. A i turné dospělých na českém okruhu budu jezdit. Jaké konkrétně třeba turné? Tak dospělý Ačka, Bčka. Teďka mám teda ještě v plánu, nevím, jestli se dostanu do kvalifikace, jsem zatím náhradník, ten Future Brně. A pak tam jsou nějaké turné české.